já jsem MP Martínek a tohle byl původně vlog pro ovečky. Vevnitř v klavírním sále, který není vytápěný, ono to předjaří není úplně nejteplejší, tak byla docela zima, tak jsem se přesunul do auta vyhřátýho a dokončím původní video k tomu tématu bezdrátových sluchátek tady. Apple odstartoval iPhone 7 a 7 Plus éru, kdy zmizejí úplně audiojacky z mobilních telefonů, aspoň mobilních telefonů určitý kategorie. Dá se očekávat, že copycats typu Samsung a Huawei a já nevím, jak se všechny ty Androidy jmenujou, že budou brzo následovat. Já se budu věnovat v rámci tohoto miniseriálu těm nejkvalitnějším sluchátkám z mýho pohledu, to je za prvý, to je podstatný říct, že to je subjektivní pohled, a nejlepším sluchátkům v určitých kategoriích, že v každém z těch dílů předvedu sluchátka, která si myslím, že jsou nejlepší z určitého pohledu. Já vám to předvedu na příkladu. Kdybyste jako svůj hlavní požadavek na sluchátka měli, že musí být levná, jako vedlejší požadavek, že musí být černá, protože to je zcela relevantní požadavek. A třetí požadavek by byl třeba, že mají takovou nějakou pořádnou váhu, že jsou to větší sluchátka, že jsou tam mohutný basy a tak dále. Tak když si to shrnete takhle, tenhle ten požadavek, trojpožadavek, tak vám z toho vyjde, že Apple AirPods jsou pro vás velmi nekvalitní sluchátka. Na druhou stranu, když se rozhodnete, že finance pro vás nehrají roli, že můžou stát libovolný peníze, že byste chtěli bílá sluchátka a že byste chtěli co nejmenší sluchátka, tak vám z toho vyjde, že Apple AirPods jsou jedny z absolutně nejlepších sluchátek na světě. A takhle si můžete seřadit ta kritéria a vyjdou vám z toho lepší či horší sluchátka pro každý z těch kritérií. Takže já v tom následujícím seriálu předvedu několika sluchátek podle různých kritérií kvality. Hele, dej mi to tady švihnu pěkně. Chlapíci naproti mě mi ukázali, že mám zpomalit a já jsem se bál, že to jsou policajti a že už to nestihnu, ale oni to nejsou policajti, ono je to takováhle nějaká zácpa, takže jsem tady sjel po vzoru nějakého terénního, pseudoterénního Hyundai, takového toho, jak si koupili někde policajti jakože do lesa a všichni se jim vysmáli, protože to ve skutečnosti není vůbec žádný terénňák. No, a jedu naopak, na druhou stranu. Budu se věnovat různým kritériím a vždycky z toho vzejdou nějaký sluchátka, který považuji za hodně kvalitní, co se týče pohledu na tahleta kritéria. Čili sluchátka na běhání, sluchátka do města, do metra, do dopravních prostředků, prostě tak jako na normální pohyb. On-ear na jak domácí poslech, tak na poslech venku, že jsou takový jako univerzální. Čtvrtá kategorie budou Bluetooth sluchátka vhodná pro cestování letadlem, protože mají dobrý funkce na to cestování letadlem, což není pouze ANCčko, aktivní potlačování okolního hluku, ale i další funkce. Další kategorii jsou potom sluchátka, která se mi osvědčila nejvíc pro sekání trávy a takovýhle činnosti venku, že prostě děláte něco na zahradě, nechcete se nudit nebo chcete ten čas prostě nějak jako líp využít, třeba poslechem podcastu nebo nějaký muziky. A to je pátá kategorie. A šestá kategorie jsou nejlepší Bluetooth sluchátka podle mě pro opravdu kvalitní poslech muziky. Čili tohleto vás bude čekat v následujících dílech miniseriálu Alternativy AirPods aneb nejlepší sluchátka nejen pro ovečky. Já vám děkuji za pozornost, těším se s váma na jednu stranu viděnou u prvního regulárního dílu.